Přeji všem pěkný den, mám pro vás připravený opravdu skvělý projekt, který bude potřebovat každý bez výjimky, tomu 100% věřím, protože tento projekt nejenom, že vám dá vydělat, samozřejmě samotářům, tak je zároveň i směnárna, čili můžete zde směňovat peníze okamžitě mezi jednotlivými peněženkami. Čili když někdo furt píše, Michale, můžeš mě prosím tě směnit třeba z Bitcoinu na Perfect Money, nebo z Perfect Money na Payer, nebo z Payeru na Adcash, tak zde to jde udělat okamžitě, jedním ťuknutím, jo, takže paráda. Navíc je zde ještě i program Forex, který vám denně, pokud si dáte nějaký vklad, denně vám vydělává po určitou dobu 3% denně, čili není zde žádný nějaký stanovený limit toho balíčku, po kterou dobu vám bude vydělávat, prostě vydělává vám, dokud tento projekt poběží, denně 3%, takže si rychle spočítáte návratnost investice. Já už jsem samozřejmě sem vložil, už jsem provedl i směny, i výběry, to si za chvilku ukážeme, je to opravdu velmi jednoduché. Stránky jsou v češtině od ledna, jinak tento projekt, jak už jsem říkal, funguje od října, stačí tady dolů na facebookové stránky společnosti, čili kliknete zde na F-ko. A následně teda vidíte, v kolik je už členů, a když to sledujete tady úplně dolů, kdy se stránky zakládaly, tak zjistíte, že to bylo tuším 18. října 2016, kdy se vytvořila, nebo 8. října, kdy se vytvořila tato skupina. Čili bez problémů to jede, funguje po celém světě, spokojenost, spousta videí na YouTube, samozřejmě na stránkách, tak se na to podívejte. Směny opravdu okamžité, což se za chvilku ukážeme i ve videu, a samozřejmě vám to bez problému ty 3% denně vydělává, ty peníze můžete denodenně vybírat bez poplatku na jakoukoliv peněženku, čili opravdu skvělá záležitost. Já jsem to teďka testoval týden, úplně bez problému, podpora funguje, taky dokonce mi odepisovali v češtině, čili parádička. Tady jinak dole vždycky vidíte, když se přihlásíte na stránky, že deno, každou sekundu zde probíhají směny, jo, jak v Bitcoinu, vždycky vidíte tady dolů, v jaké ceně se kde co změnilo v rámci tohoto projektu, čili vidíte, že opravdu bez problému, ty směny jsou zde okamžité a ne v malých částkách, což je opravdu super. Jak jistě víte, poplatky stojí určité peníze, tady je to fakt normálně ta směna bez poplatku, navíc když se sem vložíte nějaké peníze, které máte navíc, tak se vám úročí denně 3%. Fantastické. Tak, já se přihlásím na účet, ukážu vám, jak vypadá můj účet, čili přihlásím se svou přezdívkou a heslem. Tak, už jsem v kanceláři, tady vidíte teďka, kolik mám zůstatek na účtu, nějakých 13 dolarů necelých. Tady samozřejmě, když si upravíte profil, který je nenáročný, kliknete na profil, tak si po registraci sem můžete dát editaci, můžete si sem dát samozřejmě svůj obrázek, doplnit to e-mailovou adresu, po případě změnit heslo, jo, čili, anebo se sem na ten obrázek, pak tady bude samozřejmě ještě pak přibude, pokud bude karta, která bude za chvíli, čili zde, když je má karta, tak bude pak verifikace té karty. Čili karta se připravuje a pak, když bude bez problému se dát vybírat na tuhle kartu, tak z každé peněženky si se můžete poslat peníze okamžitě vybrat na kartu, okamžitě běžet k bankomatu, vybrat bez jakýchkoliv problémů, převodu na účty, poplatků, čili pecka. Tak, transakce, čili abyste viděli, že já tomto projektu věřím, co jsem teďka udělal, čili dneska je 27.2., čili já jsem teďka tady nainvestoval nějakých přes Perfect Money do fondu, 492 dolarů, tady jsem vybíral 25 dolarů na zkoušku, tady jsem převáděl dalších 150 dolarů na Forexový fond, teď jsem vlastně převáděl 480 dolarů na Forexový fond, čili to mě generuje 3% denně, tady už vidíte, že jsem předtím vložil, tady jsem si dával na zkoušku 19.2. 19 dolarů, převedl jsem si to na to, na Forexový fond a tady vlastně už mě se připsal úrok, jo, z těch 15 dolarů, 45 centů, pak jsem sem dal 78 dolarů z Adcashe, jo, a z Payeru a tady vidíte, že už mi naskočilo i z těch přidaných peněz tady už každý den úroky. Jo, naskakujou ty 3%, čili proto se nějaká neváhá, dal jsem tam dalších 480 dolarů, z toho mi půjde další úrok. To si ukážeme za chvilku, protože ještě u vás tím chci provést tak, abyste viděli, jak to funguje, že je to opravdu velmi jednoduché, zhledy to z jenom 2-3 kliků. Čili, já se sem vkládají peníze, si ukážeme po registraci, takže pojďme v první řadě na registraci, tak já se odhlásím.
Takže jdem na odhlášení. To se dělá zde, takže se odhlásíme ze stránek a jdeme teda na registraci. Takže jednoduše, váš známý vám pošle registrační link, na který když kliknete, zobrazí se vám tato stránka. Pokud ten link nemáte, narazili jste třeba na tohleto video, link najdete v textové části na YouTube pod tímhletím videem. Takže kliknete na link, zobrazí se vám tahle stránka. Poté zde, neklikejte zde vytvořit peněženku a takhle, ale klikněte zde registrace nahoře, jo? Čili tady musíte kliknout na registrace. Když na to kliknete, následně se vám zobrazí tady registrační formulář, kde zde napíšete svou přezdívku, pod kterou se budete registrovat, čili nepíšete zde jméno, ale přezdívku, dále váš e-mail, vaše heslo, znovu zopakujete heslo, pak dáte heslo pro platbu, čili zde doporučuji 4 čísla, stejně jak máte třeba PIN u karty, tak si dejte 4 čísla, které si zapamatujete, nebo si je napište do sešitu. Je to pak potřeba, když vybíráte peníze, tak se to sem zadává, nebo při změnách, čili zde napíšete 4 čísla, zde ty čísla zopakujete, pak opíšete kapača kód a zaregistrujete se. Důležitá věc, vždycky tady musíte mít přezdívku, kdo vás pozval. Pokud tam tu přezdívku nemáte, tak znovu klikněte na ten link, dokud se vám to tady neukáže, jinak se neregistrujte. Jo? Čili zopakuji, opět, ono se to totiž neobjevuje, když tady kliknete na vytvořit peněženku, pak vás to hodí normálně do systému, jo? Což je chyba. Čili ten člověk, který vás třeba sem pozve, by pak z vás neměl jisté provize z Forexu. A vy byste pak zase, kdybyste to někomu poslali, neměli jste taky provize. I když je to projekt pro samotáře, nechcete-li, nemusíte nikoho registrovat, jo? Ale pokud chcete to někomu doporučit, tak vždycky řekněte, ať si kliká tady na registraci nahoře, či zopakuj, kliknete na registrace, tady se vždycky musí zobrazit, kdo vás pozval, pokud tady nic nemáte, tak to zkuste znovu, v případě si napište znovu o nový link. Takže, provedeme názorně, vaše přihlášení, takže přezdívka, váš e-mail, opět doporučuji dávat sem e-mail, i když, jak jsem říkal, stránky jdou v češtině, takže myslím, že to bude komunikovat i se známým i s centrumem, ale pro jistotu dávajte e-mail, zadáte heslo, teďka to heslo pro platby, čili 4 čísla nějaké. Zapište do sešitu, pokud si nepamatujete. Tak, opíšete kapača kód. Tak, podíváme se, jestli opravdu tady je ten sponzor, u kterého se chceme zaregistrovat, čili v mém případě to CertaInty, dáme zaregistrovat se. Tak, registrace byla dokončena, nyní jste přesunutí na svůj účet, čili takhle vypadá váš účet a teďka jednoduše můžete už provádět směny, čili dáte doplnit, čili dejme tomu, že chcete směnit z peníženky Perfect Money nebo z peníženky Payer na Perfect Money, tak dáte doplnit. Napíšete si částku jakou, třeba $100, dáte doplnit, vyberete si z jaké peněženky, takže dáte třeba z peněženky Payer, jo, a už vás to převede na platbu, čili takhle doplníte. Hned se vám pak ta částka tady ukáže a hned ji můžete vybrat zase na další peněženku, čili dáte tady zase třeba těch, uvedete si to ten 1,5% poplatek, což je celý, takže pak dáte třeba, co tady zbyde, $198,5, tady dáte to heslo, ty 4 číslice, jo, a dáte odeslat na kterou peněženku. Tak, tady na tomhle už člověka peníze nejsou, takže já skočím na svůj účet, tam si to ukážeme názorně. Takže já se tady mám odhlásím, takže odhlásit se, přihlásím se ke svému účtu, takže přihlásit se a ukážeme si to teda přímo v praxi. Tady vidíte, že to běží bez problému, takže dáme doplnit. Následně tady částku, takže jdeme tomu něco doplnit $50. Kliknu na doplnit. Dejme tomu, že chci provést směnu z peněženky AdCash, si chci předposlat peníze na peněženku Perfect Money, takže dám tady doplnit z AdCashe. Tady si potřeba počítat s tím 1,5%, takže kliknu na AdCash, dám pokračovat. Tak vidím, že platba proběhla,
tak bylo připsáno zde na účet 49,25 dolarů, čili vzalo se to už ten 1,5% poplatek. Nyní zde buď můžu ty peníze teďka zainvestovat, jo, a už po dobu neurčitou mě bude ta částka, kterou zde zainvestuju, vydělává 3% denně. Čili když si sem teďka dám 40 dolarů, jo, zbytek si nechám na směnu, tak vidím, že 40 dolarů mě bude denně vydělávat $1.20. Kdybyste si sem teda dali třeba 100 dolarů, tak 100 dolarů jsou samozřejmě 3 dolary denně. Při 1000 dolarech to samozřejmě 30 dolarů. Jo? Čili rychle si spočítejte tu návratnost, za jak dlouho máte vlastně ten vklad zpět a je to na dobu neurčitou, čili u jiných projektů víte, že je vždycky nějaká doba určitá, že po dobu určitou vám ten váš vklad vydělává, pak zanikne. Zde je to na dobu neurčitou, což je paráda. Čili stále vám to bude vydělávat, pokud tenhle ten projekt poběží, já věřím tomu, že poběží dlouho, protože je to směnárna, směnárna vždycky, jak víme, vydělává. Takže paráda. Oni fungují na Forexu, takže já si myslím, že zcela bez problémů. Tak, já tady dám 40 dolarů, tak mám teda $1.20 denně z toho. Tak vidíte, že jsem to dal na fond, který se podívám do mé peněženky, tak zbytek jsem samozřejmě přepsal sem. Tak, dejme tomu, že teďka tady tenhle ten zbytek chci vybrat. Jo, takže denně, třeba když máte na tom Forexu, vám tady naskakou peníze, které můžete denně vybírat. Čili dám si vybrat už bez poplatku. Takže dám si tady částku, teďka nevím, kolik tam bylo, 22, tuším. Jo, takže vybrat. Vybereme teda $22. Tak, teďka tady dáte to druhé heslo, co jsme si říkali, co jsou ty čtyři čísla, ten váš PIN. Takže dáte sem, dáte odeslat. A nyní si teda vyberete, na kterou peněženku to chcete poslat. Jo, čili můžete klidně i někomu přeposlat peníze, směnit. Jo, máte tady peníze, někdo po vás potřebuje peníze třeba na Perfect Money, na Pajanátky, nebo na Bitcoiny, nebo vy si chcete poslat třeba na Bitcoiny, nebo opačně, tak si sem dáte prostě to číslo účtu, na které to posíláte. Jo, čili u Perfect Money je to U a nějaké čísla, u Pajeru je to P a nějaké čísla, u Adcash doporučuji dávat e-mail. U Bitcoinu je to vlastně ten dlouhý link a stejně tak u Bitcoinu, jo. A pak můžete samozřejmě vybírat i na platební karty, ale zde je poplatek jako dost vysoký, takže si to rozmyslete. Já se těším na to, až tady bude přímo ta platební karta společnosti, kde bude, tuším, to 1%, takže jak bude tady dispozici, tak když na to kliknete, jak se vám tady ukáže, samozřejmě to bude i na těch facebookové skupině napsáno. Takže karta se připravuje, velmi se na ní těším, protože pak můžete na kartu vybírat z jakýkoliv peněženek. Musíte to nějak složitě převádět na účty, směňovat, jo, a dávat zbytečně peníze za poplatky. Stejně tak, když tady vyděláte, jo, na tom Forexu, můžete si to okamžitě posílat na kartu, okamžitě vybírat z bankomatu, čili paráda. Takže pojďme teda na ten výběr. Takže vybrat, zopakuji, 22, dáme heslo pro platbu, odeslat a dejme tomu, že vybíral se to vkládá se v Zatkeše, chci to vybrat teďka na Perfect Money, takže dám číslo účtu své peněženky na Perfect Money. Takže ho zde napíšu, dám vybrat. Tak to je všechno, jo, nulový poplatek, jo, a prostředky byly vyplaceny na peněženku, jo, čili tady vidíte pak ty jednotlivé transakce, které jste dělali, jo. Paráda, vidíte, že to všechno funguje. Tady vidíte vklady, výběry, tady vidíte denně, kolik se vám připisuje z vkladu, jo, z Forexu. Všechno máte krásně tady znázorněno. Takže pokud by byla nějaká chyba napsat na podporu, taky komunikují svižně, rychle, žádný problém. Tak, teď vám ještě ukážu znovu, jak se vkládá třeba z Perfect Money, čili v první řadě si zkontrolujeme Perfect Money, jestli mi tam ty peníze došly, takže 22 dolarů. Tak jdem na Perfect Money. Tak, skočím si do historie a vidím Spied Up $22 připsáno okamžitě. Jo? Tady vidíte, že já jsem třeba platil do Spied Upu peníze, dneska taky jsem si tam posílal přímo na Forex, taky jsem vybíral,
Takže funguje to opravdu skvěle. Tak, vrátím se do PyRub. A vložím si sem teda ještě, protože na Perfect Money mám 300 dolarů, nějaké drobné, tak si tady doplníme. Dám si to na Forex, abyste viděli, jak se to dělá, kolik třeba je 300 dolarů, takže dáme doplnit. Dáme si tady částku 300. Doplnit, tentokrát to dáme teda z peněženky Perfect Money. Přihlásíme se do ní. Tak, provedeme platbu, 300 dolarů na PyRub, souhlasí, dáme continue. A vzalo si to teda 1,5%, 295 chci zainvestovat, takže dejme tomu, chci zainvestovat 290. Tak a vidím, že z 290 dolarů mám 3% denně, což je 870. Jo, takže dáme investovat. Šup. A je to tam, jo, takže mám to přepsané, když se podívám opět do mé peněženky, tak zbytek jsem je přepsal sem, což si opět můžu vybrat, a nebo samozřejmě si počkám teďka, jak mě pojede denně ty 3% z toho, co už jsem vložil, čili dneska jsem sem vložil do Forexu 480, 680, 700, nějakých tohle, a co tu mám, tak mám, dejme tomu tady 1000 dolarů, investováno, čili denně mě to hodí 30 dolarů, můžu denně vybírat bez problému na jakoukoliv peněženku, jakmile bude karta, můžu vybrat kartu, paráda. Další věc teda, jak už jsem říkal, takhle je to jasně vidět, že to pro samotáře, čili můžete použít jako směnárnu, nebo zde vydělávat. A pokud samozřejmě to chcete doporučovat, tak zde máte doporučené osoby, zde máte svůj registrační link, zde vidíte svého sponzora, mé doporučené osoby. Jo, takže já jsem zatím ještě nikomu registraci nedělal, jel jsem týden, zkoušel jsem si to, neregistroval jsem nikoho, tak vidíte, že samozřejmě tady nikoho ještě nemám. Chvilku to trvá, pokud někoho zaregistrujete, až se vám načte. Je tady 10% z každého příspěvku do fondu získaného uživatele, čili není to 10% z toho, co tady lidi směňujou, aby se zase lidi nedivili, že někdo tam vložil a převedl se na peněženku, jestli to nic nedostal. Je to pouze 10% z toho, pokud ten člověk dá peníze do toho správy fondu. Jo? Čili pokud tam dá 100 dolarů do toho správy fondu, tak z toho máte 10%. Jo? Je to jasný. Takže ze 100 dolarů máte 10 dolarů. Takže tak je to jednoduchý. Čili jak pro samotáře super, tak samozřejmě pro lidi, kteří to chtějí doporučovat, záleží pouze na vás. Každopádně výborné jako směnárna, jo? Čili opravdu můžu jenom doporučit, je to okamžitá ta směna, čili sem peníze převedete a okamžitě můžete vybrat na jakoukoliv peněženku, jakýkoliv účet, čili třeba když tady máte peníze nebo potřebuje někdo směnit, můžete mu směnit bez problému. Takže je to velmi jednoduché, skvělý. Doporučuji. Stránky v češtině, jednoduché, přehledné, karta se bude přidávat, paráda. Takže to je asi tak všechno, vidíte, že tady to opravdu víc není. Já opravdu jenom můžu říct, že spokojenost, můžete si tady projít všechno, co zde je, výhody pro klienty, co je zde všechno popsané, samozřejmě mají tam ochranu proti podvodům, což je samozřejmě šifrování, všechno si zde můžete nastavit. Tak, tady máte o společnosti, vše popsáno, to, že jsou certifikovaní, čili můžete si to všechno projít. Já si myslím, že kdyby nebyli certifikovaní, tak by samozřejmě s nimi ani ty peněženky nějak nejednali. Navíc tady jednají ohledně té platební karty, převádí na platební karty, takže musí to být všechno ověřený, bez toho by to nešlo. Tak, z mé strany teda si myslím, že velmi schopný projekt, jak pro lidi, kteří si se chtějí vydělat, tak samozřejmě výborná věc a pomocník při směnách, záleží pouze na vás, jak se k tomu postavíte. Za mě teda palec nahoru, určitě tento projekt doporučuji, využijte, jak jen chcete, na směny, na výdělky, na doporučování, záleží pouze na vás. Tak z mé strany všechno, já vám moc děkuji za pozornost, budu se na vás těšit u dalšího videa, přeji všem pěkné směny, pěkné výdělky, nashledanou a hlavně pěkný a ničím nerušený den.
Naschle.